Zde nám leze naše chameleonka Charlie, která je strašně živá. Toto je chameleon jemenský, nejvyskytovanější druh v České republice. Mám 10 let a starám se o tyto dva krásné chameleony. Tady je ještě Jessie mezi listama. Jessinko. K životu potřebují nutně stříkat vodu, nebo ji můžete rovnou koupit fontánku. Teploměr a vlhkost v teploměru také zakoupíte v normální prodejně. Potom k životu potřebují terárium, nějaké kytky, rašelinu v poměru 2+1, dvakrát za rok jim čistit terárium. Musí mít 2 lampy, jednu na UV záření a druhou na teplo, aby tam měli nejméně 25 stupňů. Tady vidíte, už byla i těhotná, porodila a vlastně už má skoro rok. Chameleoni jemenští se dožívají až 5 let. Takže cvrčci nám došli, takže tady máte chameleona Jessie. Že Jessie? No? Tak. Tak, tady vidíte celé terárium v našem pokoji. Může být i obráceně, někdy to můžete strčit salát a loučí se s váma Karel Dohnal, chovatel 2 chameleonů.